Místní sbor dobrovolných hasičů se pravidelně koncem roku schází, aby zhodnotil uplynulý rok a stanovil si určité plány do budoucna. Výroční valná hromada se letos konala v pátek 2. prosince 2016 za účasti starosty městského obvodu a zástupce okresního sdružení hasičů. Hlavním bodem programu bylo informování o činnosti SDH. Do výčtu akcí, které hasiči pořádali či se jich účastnili, patří zabíjačkové hody, hasičský ples, pálení čarodějnic, oslavy svatého Floriána v Bobrovníkách, oslavy 115. výročí založení sboru Hošťálkovicích a letní hasičská slavnost. Jednotka sboru dobrovolných hasičů Hošťálkovice provedla během roku celkem 8 výjezdů, z toho 3 výjezdy k požárům. Zazněla také zpráva o činnosti mládeže, která informovala především o účastech a úspěších na soutěžích, ale také o uspořádaných akcích a plánech do budoucna. Dále byl projednán plán činnosti na rok 2017. SDH Hošťálkovice uskuteční v roce 2017 tyto akce. Společenský ples, termín 21. ledna 2017. Pálení čarodějnic, duben 2017. Oslavy svatého Floriána za účasti pozvaných sborů z Prapory, květen 2017. Hasičskou slavnost se soutěží v požárním sportu, červenec 2017. Předvánoční vepřové hody, prosinec 2017. Mládež uskuteční v průběhu roku. Odvoz nazbíraných víček do školy s handicapovanými dětmi během roku. Soutěž požární ochrany očima dětí, začátek roku. Účast na závodech Ostravské ligy a blízkých sousedů Hučínské ligy během sezóny. Plnění odznaku odbornosti také během sezóny. Sběr druhotných surovin, jaro a podzim, úklid místního lesa, jaro, ukončení sezóny spojené s přespáním v hasičské zbrojnici, konec června, týdenní pobyt na chatě, letní prázdniny, zahájení sezóny, září, účast na závodech Ostravské ligy a blízkých sousedů Hlučínské ligy během sezóny, tréninky v tělocvičně, listopad a mikulářská nedělka v prosinci. Závěrem, bych si vzal teda ještě slovo. Chtěl bych vám poděkovat, že jste si našli čas a přišli jste mezi nás. Vyslechli si naši práci za celý rok a vlastně vidíte i tu práci, co bude nadále. Chtěl bych vám popřát hodně štěstí, zdraví, hodně adventu a prožití krásných vánočních svátků a všechno nejlepší a jenom to dobré v příštím roce. Děkuji. V rámci předvánoční doby si mohli nejen děti vytvořit andělíčky v rámci vánoční dílny v místní pobočce knihovny města Ostravy. Na vánoční dílně u nás v knihovně v Hošťálkovicích. Proč jsme se dneska vlastně sešli na vánoční dílně? Jaké svátky se nám blíží? Kdo by věděl? Vánoční, že? Co bude zítra za svátek? Kdo ví? Bude svatý Mikuláš, že? A takže proto si dneska vyrobíme pěkné andělíčky, protože s Mikulášem chodí čert a anděl. Tak. A kdo si myslí, že od čerta dostane nějakou bramboru nebo uhlí za své chování? Dobře. Tak na toho nebude tolik špatného a dostaneme spíše odměnu. Takže doufám, že si všichni vyrobí krásného andělíčka, to se s sebou odnesu domů pro radost. Asi 30 dětí, které dané odpoledne knihovnu navštívili, si mohli vybrat ze 2 motivů. K dispozici měly různé výtvarné potřeby a dekorace. Fantazii se meze nekladly a tak vznikaly originální výtvory. Nutno poděkovat i členkám klubu seniorů za jejich pomoc.
Dneska jsme měli akci při příležitosti toho, že zítra slavíme Mikuláše, a tak jsme si společně s klubem důchodců uspořádali takovou výtvarnou dílnu, kde jsme si vyráběli pěkné anděličky. Jo, já jsem říkala, kdo to dělá? Jenom my. A doprostřed tady. Když se neměli důchodce, tak nemáte nic. Jsem říkala. Tak mi to bude.